pátek 22. prosince a dneškem končím tady to natáčení toho Vlogmas. Doufám, že se vám to líbilo strávit se mnou trochu předvánočního času. A já bych vám chtěla dneska ukázat, co jsem si pořídila v Notinu. Je to tak nějak jednak pro mě na testování část toho, nebo větší část toho. A pak jsou tam taky nějaké dárečky dodatečné ještě. Tak a já se na to moc těším, protože je tam přírodní kosmetika, která mě moc zajímá, kterou jsem ještě nezkoušela. A to já vám ukážu ty produkty. Tak je to převážně vlasová kosmetika a je to značka, která se vyrábí v Evropě, ale ingredience tato značka vlastně hledá na Sibiři, v Rusku, a podle toho se ta značka jmenuje. Je to Natura Siberica. Tak a první, co jsem tady vzala do ruky, je šampon na barvené vlasy. Takže se těším, že vyzkouším zase jiný šampon na barvené vlasy. Já už jsem vám ukazovala, co používám, ale to nebylo tak úplně organik. Teď bych se chtěla prostě zaměřit na to testování přírodní kosmetiky. Obsahuje vysoké procento sibirských bylinek, které přežívají při teplotě minus 50 stupňů. To je zajímavé. A neobsahuje žádné parabeny, žádné silikony. Takže ten šampon možná nebude úplně pěnit, ale zase bude výživnější o to. Doufám. Obsahuje 99% přírodních látek. Takže takhle vám to ukážu. Ještě vyzkouším vůni. Tak je to hodně bylinkové, ta vůně. Zkusím takhle kápnout trošinku na ruku. Jo, má takovou jemnou konzistenci. Takový tekutý, spíš gelový. A vůně je tam opravdu, v té vůně opravdu cítit hodně bylinek. No a to balení je nádherný. Já jsem si k tomu šamponu pořídila i kondicionér. Ten kondicionér, vlastně se dívám, že má to hlavní složení stejné, nebo spíš jakoby ty obsažené bylinky. Opět je tam ta růže rhodiola a organic včelí vosk. A když zkusím tu vůni, tak bude asi velmi podobná. Jo, ta konzistence toho kondicionéru je krémovější. Trošinku jiná vůně, ale zase převážně velmi bylinková je, ale ta je moc příjemná, ta vůně. No, tak to se mi líbí moc. To je nádherná. Takže po umytí těch vlasů krásná vůně, myslím, že to provoní vlasy nádherně. Taková bylinková s krémovým jakoby závěrem. Moc příjemný. A balení vám zase ukážu. Taková jemně fialková, já mám pro tu fialovou slabost. A odličovač je od Caudalie Paris, což je zase organic kosmetika francouzská. A tento odličovač obsahuje kromě jiného sladkou mandli a květ slunečnice. Tak já zase trošku vyzkouším vůni. Tak mandlově. Takže mně odpovídá složení. Bal je takový minimalistický. Máte už nazdobený stromeček. My stromeček máme, tentokrát v květináči. A je to jedle. A zatím tam mám jenom světýlka, dneska ho budeme zdobit, jinak je nádherný, košatej a malinký. Takový jsme si vždycky přáli.
A já vám teď ukážu ty dárečky. Od Natura Siberica jsem objednala mamince ještě krém na nohy, protože jsme jí vlastně koupili elektrický pilník, tak dostane k tomu ještě krém. A tady ten krém je opravdu celý popsaný rusky. Je tady anglicky, jenom že neobsahuje žádné parabeny. A takže já vám k tomu zatím nic neřeknu, až si přečtu příbalovou informaci. Každopádně je to zase z té organické kosmetiky Natura Siberica. A zkusím aspoň vůni. Tak a ten krém je zavřený. Aha. Já se snažím trošinku dostat ven, ale ten krém tam má vlastně ochrannou folii. Takže já to určitě nebudu načínat, protože to mám jako dáreček a ukážu vám teda jenom takhle to balení, které je krásné. Přijde mi i takový vánoční. Hydratační ponožky kosmetické. A já jsem je koupila jako dárečky. Je to od značky Macadamia Oil Extract, kterou mám vyzkoušenou zejména na vlasech. A mám tu kosmetiku moc ráda, tady tu s makadamským oříškem. Je moc příjemná, intenzivní a hlavně obsahuje oleje, takže to já úplně miluju. Nedám na to olejové složení dopustit. Jak se používají tady ty hydratační ponožky? Tak nejdřív na čisté nohy samozřejmě, takže nejdřív si dáte koupel nohou, vysušíte nohy. Vyndáte si ty ponožky z obalu a nasadíte je na nohy. Odstraníte je po 15 až 20 minutách, takže necháte sobě hydratovat 15 až 20 minut. Já jsem četla, že dokonce se dá použít tady ty hydratační ponožky i na noc pro intenzivní účinek. Tři produkty, které jsem si pořídila já, tak budu testovat, napíšu k ním recenzi, takže se více dozvíte i na blogu. Přečtu vám něco z toho složení, abych vám o těch produktech mohla říct víc. Natura Siberica šampon pro barvené a poškozené vlasy. K tomu kondicionér pro barvené a poškozené vlasy. A pak tady mám pleťové odličovací mléko od značky Caudalie, francouzské značky, a je to odličovací mléko na obličej a oči. A z těch dárečků jsem vybrala Macadamia Oil Extract hydratační ponožky, což je taková maska na nohy, kterou necháte působit 15 až 20 minut, anebo přes noc. Jo, potom zbytek můžete i lehce vetřít do kůže, co vlastně se nevstřebá. A poslední tady mám od Natura Siberica ještě krém na nohy. Ten je výživný krém na nohy, který se má lehce masírovat do chodidel a změkčuje stvrdlou kůži, uzdravuje popraskanou pokožku a krásně voní. A já jsem zapomněla na jeden malý dáreček, který mám pro sestru. Ukážu vám ho teda aspoň takhle. Je to pudrový stín na obočí a houbička. Takže takhle to vypadá. Tak a ještě taková modní vsuvka. Já tady mám dáreček pro sestru, která si přála kabelku batůšek. No tak jsem zaháněla a nosila jsem do Zary a tam ho naštěstí měli. Je roztomilej, který se dá nosit. Má popruhy jednak jako batůšek, takže se dá nosit jako batůšek, ale dá se nosit i jako kabelka, protože má takovýhle popruh vlastně jenom, že si ho dáte na ramena. A vypadá to jako kabelka, nejde poznat, že je to batůžek. A má to takovou střední velikost, tmavě modrá barva, má taky světlý. A jinak má kapsičky takhle s těma třapcema. A hrozně originální zapínání, takhle na háček, to se mi moc líbilo. Ten batůžek jde i zvětšit, jsou tady
vlastně po boku tady ty cvoky, takže když rozepnete, tak máte hnedka víc místa i třeba na nějaký mini notebook. Takový tip na originální dáreček, pokud byste potřebovali, tak skočte ještě do Zary, ještě jich tam pár mají. Pokud se už neuvidíme, já vám přeju krásné Vánoce. Udělejte si čas i na sebe. Třeba při testování nějaké kosmetiky. Mějte se krásně.